Takže ahoj, já bych vám chtěl doporučit různé věci a v tomto díle spíše knihy, které by vám mohly pomoci při home church. Chtěl bych začít jednou knihou, která není úplně v papírové podobě, ale je to mobilní aplikace YouVersion, určitě ji mnozí z vás znáte. A je to vlastně kapesní Bible, je to Bible do mobilu. A ačkoliv já sám upřednostňuji tu papírovou Bibli, tak to vůbec není k zahození. Je to vlastně úžasná věcička, protože zaprvé tam máte tlačítko, kde máte hledat, což znamená, že vy můžete vlastně hledat jakýkoliv třeba váš oblíbený verš a podobně. Což znamená, že když si pamatujete třeba jenom pár slov z toho verše, ale nevíte ho celý naspaměť, tak to zadáte do vyhledávače, on vám přesně ten verš najde, takže je to úplně úžasné. No a zároveň jsou tam vlastně plány a o těch bych chtěl dneska trochu mluvit. A chtěl bych vám doporučit nějaké plány, které já jsem přečetl a které vlastně mi hodně pomohly. Vlastně, co je to takový plán, tak vlastně máte tam plány třeba 7denní nebo 14denní nebo 3denní, a což znamená, že ono vám to každý z těch třeba 7 dní vám to vyhodí nějaké rozjímání, nějaké jako zamyšlení pro vás a potom vám to tam hodí nějaké verše z Bible. A vždycky je to na nějaké téma a je to úplně úžasné, takže bych vám doporučil plán, který se jmenuje Milovat jako Ježíš. Je to vlastně plán, který nám ukazuje, že máme milovat lidi, i když prostě pro nás nic neudělají nebo nás třeba nemají rádi, tak jako miloval Ježíš tady na zemi nás, když tady byl a stále miluje. A dále bych vám chtěl doporučit poslušnost a potom bych vám chtěl doporučit plán, který se jmenuje odpuštění. Myslím si, že to jsou věci, které mnozí z nás potřebujeme slyšet a je to úžasné. A jako knihu v papírové podobě bych si dovolil vám doporučit knihu, kterou jsem dostal od našeho peci. Je to Neuhasitelné uctívání od Matta Redmana, kde vlastně, protože určitě víte, že sloužím ve chvalách, takže je to zvlášť teda pro chváliče úplně úžasná knížka, kde Matt Redman vlastně ukazuje na to, co to vlastně znamená uctívat, co to znamená hrát vepředu, že to není žádný koncert, ale že vlastně přibližujeme všechny ostatní lidi k Bohu a že si to Bůh hodně používá a spoustu dalších užitečných rad a věcí vlastně, jak se postavit ke chvalám ve sboru, je v téhle knize obsaženo, takže tu vám strašně moc doporučuju. Další papírové knihy, které bych vám doporučil, jsou Zakázaná zóna, což jsou úžasné knihy vlastně o rodině, která je věřící, přestěhují se do nového města a tam zažívají různé jako věci. Je to spíš taková kniha, která zaujme třeba teenagery a mladší lidi, ale klidně i starší. Je to úplně úžasná kniha a oni vlastně, ti křesťané v té knize, bojují proti různým duchovním mocnostem zla. No a poslední, co bych vám chtěl doporučit, je kniha, kterou mám také půjčenou. Jmenuje se Čekej na mě. Autorku teďka asi z paměti nevylovím, ale je to, určitě tady budete mít obrázek, je to kniha vlastně o sexu, o tom, proč počkat do manželství. A myslím si, že to je důležité téma, myslím si, že se o tom tématu třeba moc nemluví, ale že by právě naopak se o něm mělo mluvit hodně. A tahle ta knížka třeba i mě osobně hodně pomohla si věci uvědomit a uspořádat, takže tu vám rozhodně doporučuju. A jo, to je ode mě všechno. Doufám, že moje rady vám poslouží a mějte se moc krásně.